Čočka proti čočce, jo? Teďka se to srazí v rotu a je z toho lepší to asi. Jak to má vypadat? Tam z hlavy. Původem z Bystřice nad Prešteinem, pak jsem byl ženatý u Přibyslavy a teď jsem v Jihlavě. Takhle. Zde Pepi, co? Jo, to jo. Víš, konec války. Mám prýma den, budík mě nevzbudil, tak jsem se probudil, až upojil desátý. Mám prýma den, kam bych teď pospíchal, svět se točí dál, je celý usmátý. Je to krása, mít v rukou čas, je to krása, nechat svý nohy kráčet tam. Oči pro dívky, jsem plnej polívky z bufetu opery. Mám prýma den, hodinky v oprávně, příjemně únavně, táhne se úterý. Je to krása, čas. Je to krása, nechat svý nohy kráčet tam, kam sami chtějí. Mám prýma den. Tam je rumbolík za klíč. Takhle přesně, no. Ale tak tadyhle u Habru, tady jsou ty rybníky, no. Tak tam. No, je hore mosty. Já jsem dělal odlaž. Tam, co jsi? Guys, let's go.
Přejem dobrý vítr lahvým trosečníků, ať nesou proudy zprávu smotanou. Břeh, ať nemá skály a slova prosebníků, do rukou správní lidi dostanou. Přejem klidný nebe s tělovavým chápu, ať silný křídla je zpátky donesou. Tratím pevný mosty a volný tratě vlaků, pošťákům psaní s dobrou adresou. Ať každý další den je lepší vždycky aspoň o poznání a zdání neklamou. Ať dočká se i ten, kdo marně zatím touží po setkání s dívkou hledanou. Všem cestám, který v úvozech se stáčí, ať každý poutník má cíle poctivý. Loukám plno květů, lesní ticho spáči, ve stínu stromů pro se perlivý. Ať není nikdy sám, ten, kdo si starých kamarádů váží a žádný nezradí. Ducha, že pijukám. Tak se hned pomluvám, se postaví a pravdu nepodráží a správný prosadí. Přejem dobrý vítr lahvým trosečníkům, ať nesou proudy zprávu smotanou. Břeh, ať nemá skály a slova prosebníků, do rukou správný lidi dostanou. Břeh, ať nemá skály a slova prosebníků, do rukou správný lidi dostanou.
Otce. Oni to nebyli pohřební komory. A jej a o 1860. Dobré ráno! Něco vidíš? A víš, tady je to pěkně uzavřený ve skalách. Mám postavit sloubek a to by byla osada. Sobotní ráno mi poletí vstříc, budeme u cesty stát. Vypráším celtu a můžu vám říct, že na starý songy si vzpomenu rád. Vzpomenu rád. A tak bývá. Někdo z vás, kdo chutnal dálku, jeden z těch, co rozuměj, ať vám poví, proč mě říkaj, proč mě říkaj, toulavej. Jenom mech a lišeník.
můj otec mýval dům z červených Borovic. Vítek už rozvál všechem dým ze starých Moskovic. O tom, kde jsou lidé, co jsem znal, o dívce, kterou jsem nikdy nepoznal. Jen staré sády zpívají, zpívají, zpívají. Dívá na startovní list, moje jméno nebude tam číst. Tolikrát jsem viděl start i cíl, teď nesmím ani projít vážný cíl. Šéfe, tak pust mě spát ke koní. Šéfe, už jiného nic neumím. Dej mi ještě naposledy šanci, přestal jsem pít, zas mám rukou cit. Tak nech mě na start jít. Tu hodnoť mám dávno projetou a znova jsem začal s dietou. Proč se musím trápit před stájím, kde jiné koně sedlají. Šéfe, tak pust mě zpátky ke koním. Šéfe, už jiného nic neumím. Ještě naposledy šanci, přestal jsem pít, zas mám v rukou cip. Tak nech mě na start jít. Když se démon zabil na proutí, říkali mi, svět se nezhroutí, ale já ten pocit nemohl svést, že jsem ho měl tenkrát jinak vést. Šéfe, tak pust mě zpátky ke koním.